Thank you. Videa. Hezký nedělní večer, dámy a pánové. Tak toto je prosím mražení Jaroslav Mareš, a toto je Jaroslav Mareš nemražený. Uh, ono, já jsem si říkal, co mi to dneska provede, že to nechce nic provést, a je to tady. Takže uh, vítám vás u nedělního vysílání. A dnes bych začal úplně podobně, jak skončím knížkou Největší záhady zločinu. Protože dnes je to naposledy, co z ní něco vykrádám. Stalo se to, že jsem řešil jednu věc a když jsem ji pořešil, vyřešil, tak se mi podařilo zjistit, že jsem díky tomu pořešil ještě něco trošku dalšího. Proto to dnes bude o Janu Masarykovi a zároveň to nebude o Janu Masarykovi. Zní to trošku divně, ale hned to začne dávat smysl. Já jsem se totiž pustil do jedné z nejzáhadnějších dopravních nehod, která se odehrála v zimě na začátku roku 1969 na Lounsku, kde pamětníka nebo světka nebo držitele dokumentů o osvětlujících smrt Jana Masaryka mělo přepadnout sovětské komando způsobit jeho autu dopravní nehodu, mělo po něm střílet a mělo mu ty dokumenty sebrat. Já jsem teda našel materiály, našel jsem nejenom materiály k dopravní nehodě, ale i spoustu materiálů k osudu toho člověka. Je to neskutečný, vydalo by to na další knížku, ale zároveň to vnáší docela zajímavé a důležité informace do vyšetřování smrti Jana Masaryka. Protože předpokládám, že všichni, kdo jste se o tenhle ten případ zajímali, tak jste slyšeli, že Jana Masarika podle jedné z mnoha verzí mělo zavraždit partizánské komando pod vedením majora Šrama a sice na pokyn špiček komunistické strany Československa. Díky objasnění této dopravní nehody a díky dalším materiálům ve spisu si můžeme vlastně udělat přesnou představu o tom, jak to s touhletou hypotézou je. A můžeme se do toho hned pustit. Celé to začíná 9. dubna 1968. Generální prokuratura oznámila, že znovu otevírá případ Jana Masarika. A ten den je na poště v Tušimicích odeslán anonymní dopis do redakce Deníku Svobodné slovo a do redakce denníků Práce. Označuje se v něm jakýsi major Chlumský, který má znát podrobnosti o smrti Jana Masaryka. Podle anonymu byl Jan Masaryk zavražděn a major Chlumský prý zná vrahy. V dopisu se píše, přečteme si začátek, kde jste, majore Chlumský, žijete-li osvětlete smrt pana Jana Masaryka? Jeho životopis, pokud je nám znám, byl od někud od Zlína, jeli to jeho pravé jméno, nevíme, ale víme, že v roce 1939 jako příslušník praporu v Holešově z příkazu velitele podplukovníka Horáka odvezl spoustu zbraní a tyto ukryl až do roku 1943, kdy jimi byla vybavena první československá partizánská brigáda Jana Žižky a oddíly Rudá Morava. Byl nejspolehlivější spojka mezi domácím odbojem a vládou v Anglii. V roce 1945 byl těžce zraněn. Pokuty nám známo ležel v nemocnici v Kroměříži. Měl velkou kontroverzi s tehdejším starostou doktorem Čepičkou. Doktor Čepička, ano, to je onen. Alexej Čepička, minister spravedlnosti, pokud vím, určitě minister národní obrany, zeď Klementa Gottwalda. A víme, že měl doklady, že Čepička dělal v koncentračním táboře údavače a měl na svědomí mnoho nejen českých životů. Hned v roce 1945 byl přijat tehdejším ministrem národní obrany panem armádním generálem Svobodou na ministerstvu národní obrany, tak panem prezidentem Benešem a ministrem panem Janem Masarykem. Od té doby se stáhl do pozadí a začal být znova silně aktivní až v roce 1947 a 1948. Ten dopis pokračuje, anonym tedy se snaží oslovit, vybudit reakci majora Chlumského. 11. dubna Svobodné slovo publikuje článek Hra rozvědek o Jana Masaryka. No a zároveň tedy 11. dubna se údajný major Chlumský redakci Svobodného slova ohlašuje telefonicky ve skutečnosti se nemenuje Chlumský, ale jmenuje se Vítězslav Kadlčák. Jméno Chlumský používal v odboji, který vlastně to jméno vzniklo tím, že pocházel z Chlumu. Takže, a potvrzuje, že má dokumenty proti Čepičkovi. Dále, Československá televize tou dobou natáčí dokumentární seriál, který se jmenuje Na pomoc generální prokuratuře. Když se právě tvůrci tohoto seriálu dostali k informaci, že existuje jakýsi Vítězslav Kadlčák, který toho ví hodně, tak odborný asistent Vlastimil Vávra vyrazí do Tušimic, za vítězlavem Kadlčákem. Nahoře máte Tušimice, dnes už neexistující obec, na jejímž místě jsou dneska pomocné provozy, nebo vlastně teď už tam skoro nic není. Bývaly tam pomocné provozy tamnější elektrárny, protože elektrárna Tušimice jedna už taky neexistuje. Obec byla zlikvidována v roce 1972. Ale pojďme zpátky k, odbornému asistentovi. Vlastimil Vávra vypovídá. Nevzpomínám si přesně na datum, kdy jsme za Kadlčákem do Tušimic přijeli, mohlo to však být koncem dubna 68. Přesné datum však lze zjistit podle záznamu Československé televize. Po příjezdu do Tušimic jsem spolu s Knotkem a snad též s produkčním kubištou vyhledal Kadlčáka na jeho pracovišti. Představil jsem se mu a provedl jsem s ním přípravný pohovor na téma, které jsme hodlali natáčet. Karlčák přitom začal líčit svůj životopis, vykládal o tom, jak byl v minulosti pronásledován a že největší zásluhu na jeho pronásledování měl doktor Alexej Čepička. Dále mluvil o tom, jak byl unesen do Karlshorstu, jak se vracel a podobně. Myslím, že mluvil též o tom, že se jednou dostal do vazby zásluhou Slánského. K věci Masaryka uváděl, že v roce 1948 působil jako spojka mezi jistým Randou a Jižní Moravou. S Randou se měl seznámit někdy v roce 1948 po propuštění z vazby, kdy byl bez finančních prostředků a ucházel se na ministerstvu národní obrany o nějakou podporu. Randa ho tehdy prý požádal o přenášení nějakých materiálů z jednoho místa na jiné. Jednou prý přenášel materiály buď z Moravy do Prahy nebo obráceně a protože se mu zdály podezřelé, otevřel je, přičem zjistil, že se jedná o materiály o smrti Jana Masaryka. Podle tvrzení Kadlčáka tyto materiály obsahovaly. Za prvé protokol o schůzce v bytě Gotwelda, které se měl zúčastnit též nosek, nosek, spůrný šram, čepička a další. Za druhé zprávy doktora Teplého o ohledání mrtvoly Jana Masaryka a o názorech doktora Teplého na sebevraždu. Za třetí soubor fotografií pořízených 10. března 1948 na nádvoří Černínského paláce, mezi kterými byla též fotografie s detailem obličeje Jana Masaryka a fotografie skupiny lidí na doktora Spurného a doktora Hory s anglickým označením Murder. Následně Vítězslav Kadlčák tyhle ty svoje výplody tyhle ty svoje tvrzení prezentoval skutečně v seriálu nebo v dokumentu na pomoc generální prokuratuře. Zároveň tedy opakuje, tedy, že Alexej Čepička tou dobou již muž v důchodu skutečně dělal nějakého kápa udavače v koncentračním táboře. Vzhledem k tomu, že tyhle ty informace jsou tak závažné, tak se začala těmi to informacemi zabývat i generální prokuratura při svém prověřování právě nevyjasněného úmrtí Jana Masaryka. Pojďme dál. To fotografie, kterou vidíte, to je prosím Vítěslav Kadlčák na konci války v podplukovnické uniformě. Neříkám podplukovník Vítězslav Kadlčák, protože podplukovnickou hodnost nikdy neměl ale uniformu to jo, na toho užilo. Vítězslav Kardlčák, kterého vlastně tedy vyzvala generální prokuratura, přichází 29. května 1968 podat vysvětlení, jaké dokumenty má k dispozici a jak se k ním dostal. Uvádí tedy ve výpovědi, že koncem 40. let k němu přišli dva pánové, představili se jako Randa a Novák a tvrdili, že jsou z ministerstva národní obrany. Kardlčákovi nabídli práci, za kterou bude příště dře odměněn má navštívit ve znojmě doktora Šmuka, přivést od něj dvě obálky, odvést je Randovi s Novákem, a což mu tedy údajně bylo podezřelé, tak si je otevřel a, a, jejich obsah si obsal. V těch dokumentech se tedy tvrdí, že Masaryka zavraždili partizáni pod vedením majora Šrama na rozkaz vedení KSČ, jak to tedy, jak to tedy už prezentoval i v tom televizním dokumentu. Tohle to má být přepis toho zápisu o schůzce. Jak uvidíme, jde o docela silnou kávu. Přítomně zápotočský čepička firlinger, Šram široký Zorin Kopecký Bacílek. Tak a máme od toho krypla pokoj a je to sebevražda. Tak začínal Gottwald schůzy. Není třeba se obávat žádných nepokojů, lidé této verzi věří, že to udělal pro telegramy ze zahraničí, zapláčou si a je pokoj. Nyní je nutné, aby Clementis něco nevyžvanil, jeho řeči jsou divné a nesouvislé, breči jak buzerant, je nutné, aby nežvanil mnoho na pohřbu. Vlado Clementis, prosím, jenom pro doplnění, byl jeho nástupce ve funkci Ministra zahraničí následně ve vykonstruovaných procesech popraven. Rovněž ostatní byli uspokojeni a každý podotýkal, jak hladce se šlo zbavit Masarika. Šram měl větší referát, ve kterém podává celkový pohled na případ Jana Masaryka, nemohl jej ještě uzavřít. Jelikož se do toho plete mnoho lidí a stěžoval si na noska, že tento na jeho přání vůbec nezakročil proti Borkovci a tento chlap si osobuje právo na vyšetřování. Poděkoval všem přítomným za pomoc, bez níž by se případ Jan Masaryk nemohl tak snadno uzavřít. Tohle tedy má být ten, má být ten přepis Vítězlav Karlčák vyzván k tomu, aby tedy dokumenty, které má, aby dodal, slibuje, že je dodá. V Tušimicích byl tedy skutečně podán doporučený dopis adresovaný generální prokuratuře, který ovšem generální prokuratuře přišel prázdný. Respektive přišla obálka, v ní ještě nějaký prázdný papír a celé to bylo uzavřeno svorkou. Jinak ta obálka byla otevřená. Vedoucí pošty vypovídá, přesné datum si již nepamatuji, mohlo to být někdy v měsíci červnu 68, co se Karlčák dostavil na poštu a podával jednu větší obálku o velikosti A4, která myslím byla adresována do Prahy. Pamatuji si, že tuto obálku jsem ofrankovala částkou 2 koruny 20, což odpovídá váze zásilky v rozmezí od 40 do 250 gramů. Pamatuji si také, že se mi obálka zdála rovnoměrně zaplněná a skutečně vypadala, že v obálce něco je. V každém případě bych si pamatovala, kdyby byla obálka prázdná. Bezpečně si pamatuji, že při podání byl na poště sám a že se ještě ptal, zda zásilka půjde ještě ten den. Na to jsem odpověděla, že zcela určitě. Potom jsme se bavili mezi sebou o běžných věcech. Rozhovor neměl co společného s odesílenou zásilkou. Na dotaz, zda zásilka byla zajištěna, respektive jakým způsobem, odpovídám, že zásilka byla zcela určitě zalepená a mám dojem, že byla přelepena lepící páskou. Paní Poštmistrová tak nějak, řekněme, potvrzuje Kadlčákovi to, co tedy tvrdil, že to vlastně poslal. A má to vzbudit dojem, že někdo mocný kde si obsah stopil. Pojďme k osobě samotného Vítězslava Kadlčáka. Toto je jeho fotografie z roku 1943, kdy byl zatčen. Co o své minulosti tvrdí Vítězslav Kadlčák? No přátelé, z toho byste skoro plakali dojetím. Tvrdí, že byl již od mládí přesvědčeným komunistou, který pracoval u Bati a pro své levicové smýšlení byl opakovaně propouštěn z práce. Za války se zapojil do odboje a v roce 1943 byl zatčen gestapem pro krádež psacích strojů u Bati, které chtěl předat odboji. Po zatčení se mu podařilo utéct z německého vězení a stal se partizánem. V průběhu války dělal mezi spojku mezi moravskými partizány, sovětskými partizány, a regulérními jednotkami Rudé armády. No to se docela nachodil, protože v roce 1943 byla fronta stovky kilometrů daleko. Jako velitel partizánské skupiny přepadl jeden z obrlandrátů a zmocnil se tam prý nevyplněných občanských průkazů a dalších dokumentů. Neohrožený zakladatel partizánské skupiny Rudá Morava byl v den osvobození kroměříže Říže těžce zraněn. Jakmile se uzdravil, vydal se co by velitel partizánské skupiny do Bruntálu, kde sjednal pořádek a založil tam školu SNB. V tu dobu měl údajně konflikt právě e, s Čepičkou tehdejším předsedou Městského národního výboru v Kroměříži. A poté byl tedy údajně na pokyn Čepičky nespravedlivě odsouzen. Mezitím ovšem ten spis má tisíce stránek. Se ukázalo, že ten skutečný příběh je tak jako trošku malinko, a jenom o jinak. Před druhou světovou válkou skutečně pracoval na dělnické pozici u Bati. Nebyl propuštěn pro komunistické smýšlení a agitaci, ale pro lenost a opakované krádeže. Za krádeže byl ve 30. letech trestán celkem sedmkrát československými soudy. Za války se u Bati skutečně dopustil krádeže psacích strojů. Nechtěl je však předat partizánům, ale prodat na černém trhu. Za což ho nezatklo gestapo, ale kripo, tzv. tedy kriminal policaj. Z vás by skutečně utekl, Nebyl však opakovaně odsouzen k trestu smrti a nebyl uvězněn v koncentračním táboře v Buchenwaldu, jak taky tvrdil. Ale poslední měsíce války strávil ukryt u jedné ze, z místních vdov, kterou přivedl do jiného stavu a sliboval jí manželství. Přestože byl tou dobou ženatý s řízkou Němkou Erikou Rozenou Pólovou, se kterou už měl dvě děti. Na úřadech se potom dožadoval vystavení úmrtního listu pro svoji manželku a, a děti, které prý byly všichni za, zastřeleni v Buchenwaldu. Pod jménem zesnulého manžela jedné z dalších vdov žil po válce u několika dalších žen, které okradl ocenosti a před obviněním z bigamie ho zachránilo až zatčení. Při osvobozování, kromě Říže, sice byl postřelen, ale nikoli v těžce, ale lehce, a nikoli jako bojující partizán, ale jako kolem kolemdoucí. Partizánem se stal v červnu 1945. Touto partizánství v červnu 45 bylo strašlivě už nebezpečné tou dobou, že? kdy se se skupinou spolubojovníků vydal do Bruntálu, kde jeho řádění a rabování ukončil až zásah zboru národní bezpečnosti a nucená prohlídka skladu partizánů Rudé Moravy. Při níž byly zabaveny cenosti v hodnotech desítek tisíc tehdejších korun, které si narabovali po okolí. Následně po válce byl amnestován, tedy byl odsouzen, byl amnestován, potom opakovaně odsuzován pro rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Těch rozsudků je tam hned několik, nakonec si to shrneme. Ovšem, je tady nějaká hypotéza, je tady nějaká, nějaký příběh, který vypráví Kadlčák o tom, tedy že, že ví, takže pojďme se, ještě, pojďme se ještě podívat na ověřování toho, co tedy Kadlčák tou dobou tvrdil. Na počátku října 1968, vidíte to na obrazovce, je vyslechnut další pracovník televize, asistent režie Josef Knotek. I Knotek byl přítomen při návštěvě v Tušimicích za Kadlčákem, jenomže pan Knotek se po vyslechnutí Kadlčáka vydal ještě do Mikulova hledat doktora Šmuka, aby ověřil Kadlčákovo vyprávění. Podle Kadlčákových slov se doktor Šmuk rozpovídá a předání dopisů potvrdí po, vysvětli, po vyslovení hesla Oliva. A co nám tedy pan knotek vypověděl? Kadčákovo tvrzení jsme se rozhodli prověřit, nebo lépe řečeno, chtěli jsme na základě jeho výpovědi rozšířit naše pátrání jiným směrem. Rozhodli jsme se proto vydat do Znojma a provést do, rozhovor s doktorem Šmukem. Před odjezdem do Znojma jsem ještě mluvil telefonicky s Kadlčákem za tím účelem, abych si ověřil ještě jednou jméno doktora Šmuka. Pak jsem přijel si za týden do Znojma a navštívil jsem doktora Šmuka v jeho bytě. Šmukovi jsem se představil, řekl jsem mu, za jakým účelem přicházím, přičemž jsem se ho zeptal, zda mu něco říká heslo Oliva. Doktor Šmuk byl překvapen a nedovedl říci význam tohoto hesla. Zpočátku jsem nevěděl, zda doktor Šmuk skutečně nezná význam tohoto hesla, anebo zda mé návštěvě nepřipisuje nějaký význam jiný snad provokační. V průběhu dalšího rozhovoru jsem však získal přesvědčení, že význam tohoto hesla skutečně nezná, a byl jsem ochoten se domnívat, že jsem snad nepřišel a byl jsem ochoten se domnívat, že jsem snad a nepřišel za pravou osobou, že se jedná o omyl v osobě. Aha. V tomto mém přesvědčení mě utvrzoval i doktor Šmuk. E, to je asi nějaký špatný zápis. Prosím, aby jsme si udělali, aby jsme si udělali jasno, tak, už jsem se lek, e, tak doktor Šmuk byl e, šéfem do 25. února oblastní kriminální úřadovny ve Znojmě. Z titulu své funkce měl nebo i chtěl Kadlčáka stíhat za podvody a zpronevěru. Po únoru 1948 byl samozřejmě odvolán od policie, protože nebyl pravověrným komunistou. A v době, kdy v roce 1968, kdy ho navštívili, pracoval jako podnikový právník v zemědělském podniku ve Znojmě a strašně se bál o svoje místo. Následně Kadlčák konfrontován s tím, že tedy doktor Šmuk nemůže potvrdit, že mu předal nějaké obálky, ve kterých byly dokumenty o smrti Jana Masaryka, tak svojí, ve své odpovědi doktora Šmuka odvolává, protože tvrdí, já jsem si myslel, že doktor Šmuk emigroval a že ho nebudu tedy svou výpovědí ohrožovat. Následně se zjistilo, že onen anonymní dopis z 9. dubna, kterým to vlastně celé úplně začalo, tak byl odeslán, respektive nejenom, že byl odeslán z, z Tušimic, kde shodou okolností byl i ten Kadlčák, a že Tušimice tehdy byla vesnice asi tak o deseti, o deseti staveních, kde teda sídla autodoprava Arma Betonu, kde, kde Kadlčák dělal o, dispečera. A tudíž je naprosto vyloučeno, aby někdo m, m, psal e, dopis s tím, že hledá Kadlčáka a shodou okolností byl ve stejné vesnici. Navíc ten anonymní dopis do redakce byl psán na psacím stroji v Kadlčákově kanceláři v Tušimicích. Zároveň svorka na vykradené obálce, jak zjistili kriminalisté, pochází z Kadlčákovi kanceláře. Poté Kadlčák přichází s variantou, že ony materiály mu dal jistý poslanec 15. dubna 1968. Zajímavé, ale až 6 dní poté, co tedy na svůj existenci upozorňuje eh, svobodné slovo. Jeho jméno ale odmítá říct, je mu údajně hodně zavázán. Jeho jméno se dozvíme jeho jméno tedy následně po výslechu tak nějak přiznává, že je to Josef Bartík. Brigádní generál Josef Bartík byl prvorepublikový voják a spravodajec, účastník druhého odboje, zároveň člen spravodajské skupiny Františka Moravce, působící v Londýně. Po válce byl obviněn ve vykonstruovaném procesu, odsouzen, po propuštění z vězení se živil jako účetní a pozor, zemřel na rakovinu 18. května 1968. Kadlčák ovšem tohleto, že to byl on, vypověděl o 11 dní později. Když tedy byl následně konfrontován s jeho úmrtím, tak tvrdil, že kdyby byl býval věděl, že generál Bartík je těsně po smrti, takže by tu pravdu řekl hned na poprvé. Tahle ta výpověď je prosím tedy e, z 21. září 1968. O čtyři dny později, kecám, ne o čtyři dny později, o několik dní později, na začátku října 68, znovu Vítězslav Karlčák všechny tyhle ty svoje zdroje popírá a e, tvrdí, že to nebyl generál Bartík ani nejmenovaný poslanec a že prostě neřekne. No, jenomže to už je tedy, začíná být jasné, kudy se tedy k údajným informacím dostal. On tedy byl odsouzen, v roce 1951 si odpikával trest v Jáchimově. A v nové verzi, jak se tedy dostal k informacím o smrti Jana Masaryka, tvrdí, že se k ním dostal právě v komunistickém lágru tvrdí, že mezi vězni se přepisovali a prodávali vzpomínky a zároveň vypráví o tom, že měl konflikt s kápem Valaštákem. A toho svou výpovědí jako nechal sesadit a sám se stal kápem. A Karlčák píše do výpovědi, nebo vypovídá. Po Valaštákovi tam zůstala tzv. cáchovnice, což byl obal, v němž se nacházely seznamy odsouzených a jejich pracovní rozdělení. V této cáchovnici jsem našel několik těchto vězeňských zápisků o procesech, mimo jiné poznámky, kde byly obsaženy čtyři verze o smrti Jana Masaryka. Podle první verze byl Jan Masaryk zastřelen v Černínském paláci, podle druhé verze byl Masaryk zavražděn v Ruzini na letišti, podle třetí šlo o sebevraždu, k níž byl Masaryk donucen politickými neschodami mezi jím a Gotwaldovým vedením strany. A konečně podle čtvrté verze mělo jít o dobrovolnou sebevraždu Masarika v důsledku krachu jeho politiky po únoru 48. V těchto zápiscích byla zmínka o tom, že nějaké písemné materiály potvrzující čtvrtou verzi, verzi o dobrovolné sebevraždě Masarika přijímá k dispozici generál Bartík. No, uh, Zároveň tedy Kadlčák tvrdí, že když byl propuštěn z výkonu trestu, tak si ty záznamy vzal a má je u sebe. Vzpomněl si na ně prý, když se na jaře z 68 začalo o smrti Jana Masaryka mluvit a rozhodl se zveřejnit, co má. Nechtěl se prý přihlásit jen tak a tak napsal do novin výzvu pro sama sebe. No, Věc se samozřejmě vyšetřovala. Byli identifikováni dva vězni, Jeden se jmenoval Martin Valaštiak a druhý se jmenoval Valaštek. A oba, oba tvrdí, že písemnosti žádné po pracovním táboře nekolovaly, zároveň zároveň dále vypráví, a už to, tohle vidíte výpověď jednoho z nich. Druhý tedy si pamatoval Karlčáka, že tam někdy se dostal někdy v roce 51, a pozor jenom tak jako na dokreslení, Uváděl dá, takhle, hned po příchodu tvrdil o sobě, že je plukovníkem zpravodajské služby. Uváděl dále, že byl v Anglii, odkud byl přes Perzii poslán do Sovětského svazu, kde se v té době projevil nedostatek důstojníků v armádě. V důsledku tohoto postavení se snažil na táboře získávat odsouzené sobě rovné, a to Antonína Janouše, bývalého majora zpravodajské služby z do první republiky, Mílu Maříka, rovněž majora z téhož období, který tam dále dělal staršího tábora. No, já už to tady trošičku zkrátím, protože už se blížíme ke konci půl hodiny a já ještě pořád nemám hotovo. Jinými slovy, Vítězslav Karlčák uvádí jakousi historku, kterou má z vězeňského kavalce. Jenomže je trošku problém, že Vítězslav Karlčák řekl o Alekseji Čepičkovi, že to je udavač z koncentračního tábora a kápo, a e, Alexej Čepička e, a zároveň tedy ještě o něm vyprávěl, jak ho mlátil při výslechu e, a zároveň tedy e, Alexej Čepička v té době stále naživu a e, vědom si svého okolí tak e, podal na Kadlčáka žalovu pro pomluvu. E, Vítězslav Kadlčák ovšem stále tvrdí, že m, má pravdu a že to dokáže. A 11. 12. února 69 vede v Praze před soudem urputnou obhajobu a obvinuje všechny kolem sebe, že se ho snaží zničit, potopit, zlikvidovat, odmítá čepičkovou výpověď, žádá o odročení hlavního líčení za účelem doručení důkazů. 12. února 69 je mu vyhověno. Hlavní líčení je odloženo na neurčito a Vítězslav Karlčák má dokumenty dovést. 18. února 1969 se tedy odehraje to, co se odehraje, ta podivná dopravní nehoda na hlavním tahu na Chomutov, při které se dokonce střílelo a měl být Vítězslav Kadlčák skutečně definitivně připraven o veškeré důkazní materiály. A hele, to se nám to tady nějak zmenšilo, tak malý moment, já, uděl... Taku, já udělám krátký proces. No, teď jsem to zase zvětšil víc, ale to nevadí. Toto jsou, toto jsou dvě fotografie z Kadlčákovi dopravní nehody. Vítěslav Kadlčák se tedy vydává na svou cestu z Radonic na Žatecku do Prahy, Kolem páté hodiny ráno, o víc než hodinu později, je jeho automobil nalezen na bouraný ve sněhové závěji na hlavním tahu na Prahu, je to mezi postolo Prty a Louny. Majitel vozu je poraněný uvnitř, ve dveřích jeho škodovky jsou nalezeny stopy po vstřelu, zbraně ráže 7,65, stopy jsou, střelby jsou i na Karlčákově oblečení. Karlčáka s lehkým zraněním na hlavě převezli do nemocnice v Lounech. Štefan Lacko, řidič Praga V3S, která ho tam našla, tak vypovídá. Když jsem k vozidlu přišel, slyšel jsem, že ve vozidle někdo sténá a naříká, tak jsem se pokusil otevřít pravé dveře, tyto se mně nepodařilo otevřít a tak jsem vozidlo obešel. Otevřel jsem levé dveře, kde ležel řidič tohoto vozidla, který byl opřen, mohu říci, že byl v poloze v leže, Obě přední sedačky byly úplně sklopené a řidič měl nohy u volantu, hlavu měl až na zadní sedačce. Tento řidič byl celý od sněhu, já jsem se ho ptal, co mu je, on neodpovídal, jen sténal. Za malý okamžik ve směru od postolu před směrem na louny přijela volha takové špinavě šedé barvy. Všiml jsem si, že ve volze, včetně řidiče, byly celkem tři osoby, tato volha sama zastavila. Řidič této volhy přišel ke mně k tomuto poškozenému autu, v tom se řidič z osobního auta ve strouze nějak probral a požádal mě abych, ho mohl, abych mu pomohl posadit. Přitom si naříkal na levou ruku a na záda. Říkal přitom, že po něm stříleli rusáci. Já jsem mu nechtěl věřit, jestli jsem mu odpověděl, neblázněte, kdo by po vás střílel. Tento zraněný muž opět odpověděl, že slyšel výstřely a říkal, že má rozstřílené dveře. I když jsem stále nechtěl věřit, sáhl jsem si na dveře a skutečně na levých dveřích nahmatal jsem dvě dírky, které skutečně vypadaly jako po střelách. Tolik tedy nálezce, Vítězslava Karelčáka. Tak, to, co vidíte na, na snímcích, tak to je nejprve mapa, kudy jel. On nejprve tvrdil, že z Radonici jel přes, no, přes Blov Vinaře, za nimi odbočil doprava na Žatec. O týden později ovšem vypovídá, že mu vinařice mi nedovolili odbočit doprava regulovčíci sovětské armády, protože ve směru od Žadce na výcvikový prostor Doupov projížděla vojenská kolona což se nakonec ukázalo, že tam žádná vojenská korona neprojížděla. Zároveň nesedí časy, kdy měl míjet linkové autobusy. Bylo brzo ráno, zima a byl rok 69, tehdy tolik aut nejezdilo. Zároveň kolega s nákladákem, který výjížděl z Tušimic, po něm projel místem nehody ještě předtím, než se tamto auto odstlo. Další věc na místě nebyly nalezeny ani nábojnice, ani projektily. A zároveň vidíte to poškozené auto, tam je i tehdy se dělala trasologie takovýmito to tyčkami. A zároveň vidíte odsunutou skříň, kde, ze, ze které právě údajně vydal ty svoje tajné materiály, které měl vést do Prahy. On si k tomu zajistil světka, aby mu s tou skříní pomohl. svědkovi. ovšem bylo divné, že mu má pomoct se. Skříní, kterou hravě zvládne jeden člověk. Evidentně si Kadlčák obstarával světka, který by mu potvrdil, že odsunoval skříň a vytahoval tajné materiály. Pojďme se podívat ještě dál. Tady máme pana Kadlčáka v poškozeném voze, protože ona totiž tak nějak nesedí ani ta balistika. Ono se ukázalo, že kdyby bylo stříleno na vůz, tak, jak bylo stříleno a kadlčák v něm seděl, tak ho museli zastřelit. Což teda jako není úplně to ono. Zároveň kriminalistická expertíza ukázala, že ty průstřely, které byly na oblečení a které teda s obrovským štěstím, tady vidíte, prostřelenou papachu a prostřelenou kravatu, které s obrovským štěstím minuli hlavu a břicho kadlčáka, tak byly vypáleny ze vzdálenosti asi 5 cm, což teda tak nějak jako úplně, úplně nesedí. Zároveň mělo mu z vozu, přestože to údajné vozidlo, které ho předjíždělo a střílelo po něm, nemělo zastavit, tak údajně zmizela kadlčáková aktovka. Jeho manželka ovšem následně vypověděla, že Karlčák všechny aktovky má a tudíž nikam nic nevezl. No a do toho všeho se ukázali tři svědci, Antonín Rásek, Jaroslav Nedbal a Bohumil Seidl, kteří čekali na autobus na zastávce u křižovatky na Bítozeves a kteří všichni schodně, všichni schodně, vypověděli, že přijela vínová škodovka, přibrzdila, jako kdyby se jich chtěla na něco zeptat, nakonec se rozjela, odbočila na z zhasla světla a jela dál po tmě. Což tedy evidentně e, se tady vysvětluje to, že obsluha nákladňáků kolega, který, který vyrazil z Tušimic později, než vyjel kadlčák, projel místem nálezu jeho automobilu dřív, než se tam kadlčák dostal. No, zároveň se teda ukázalo, že ta střelba na ten automobil nemohla být vedena z, z jedoucího automobilu, protože to trasologicky prostě nevychází to jen, abyste, to jen, abyste tak nějak měli jako detail. Já to tady strašně zjednodušuju a ještě pořád navíc nejsem úplně na konci. Tudíž 4. září 1969 byl, nebyla, bylo trestní stíhání neznámého pachatele pro pokus o vraždu zastaveno. Vítězslav Kadlčák tedy, je tedy následně odsouzen obvodním soudem pro Prahu 1 za hanobení čelného představitele republiky a křivého obvinění a výtržnictví k nepodmíněnému trestu výši 32 měsíců. Obžaloba i obhajoba podává, podává Odvolání. Odvolací, mě, sou, odvolací městský soud rozsudek zrušil, ale zároveň ho zprostil obvinění z hanobení čelného představitele republiky, ale za trestný čin pomluvy křivého obvinění dostal nepodmíněný trest ve výši pro změnu 32 měsíců. Ve výkonu trestu strávil přesně 12 měsíců. Po vynesení rozsudku na den přesně za rok dostal, dostal na návrh velitele věznice upuštění a milost, upuštění od výkonu trestu pro, nevili, pro nevyléčitelnou a životu ne bezpečnou chorobu, kterou Karlčák onemocnil, tím jeho stopa končí. Já jsem ještě v národním archivu hledal jeho vězeňský spis, ten jsem ten jsem našel a musím říct, že už dlouho jsem se v archivu tak dobře nezasmál. Posuďte sami. Tady máme jeho vězeňskou fotografii, tedy z roku 1970. Odsouzený Karlčák v době, kdy chodil vypomáhat do knihovny ústavu, zcizil 13 kusů knih, ze kterých vystříhal razítka ústavu a opatřil razítky se svým jménem. V měsíci prosinci 1970 byly knihy nalezeny v jeho kufru. U kázeňského řízení celou věc zapíral a nedovedu vysvětlit, jak se knihy k němu dostaly. Jo, všimněte si, on prostě je nemůže normálně ukradnout ty knížky. On si je ukradne a přeznačí si je, přestože mu musí být jasný, že se na něj musí přijít tenhle ten člověk, musím říct, celý život prokradl a prolhal. A zároveň je to člověk, který jako první přišel s jménem Majora Šrama a, a s vůbec s celou tou partizánskou historkou. Já tady mám ještě takový malý bonus na, na dokreslení, co to je zač. Tohle, byl, tohle je posudek na něj z těch Radonic. Politicky ani veřejně v Radonicích nepracoval, až polednu 68 se proslýchalo, že z několika jednotlivci připravuje založení nějaké politické strany či skupiny. Polednové situace v roce 68 a z ní vyplynulých některých negativních jevů chtěl využít snad pro své nějaké vyniknutí nebo slávu, protože má sklony k sebevynášení a velikářství. Zatím účelem se v květnu zúčastnil slavnostního zasedání MNV. U příležitosti převzetí krajského vyznamenání obce za úspěšnou práci v roce 1967. Na tuto slavnostní schůzi byly pozváni všichni občané a podáváno malé občerstvení. Slavnostní schůze trvala jen krátce a po skončení byla volná diskuze. Karočák vystoupil, hrubým způsobem napadal nejen místní funkcionáře, ale přítomné i nepřítomné funkcionáře a pracovníci, pracovníky KNV, tedy Krajského národního výboru i Okresního národního výboru, že prý se včetně občanů přišli jen nažrat, že nic nedělají, že si vozí zatky v 603, že je patří všechny vyházet, že přijeli, jako by se nejednalo o žádný obrodný proces a podobně. Po se občanů, že jeho vystoupení není důstojné řádného občana, provokativně odešel. Samozřejmě, že svým vystoupení nejem zkazil slavnostní ráz schůze, ale i sám se v očích přítomných občanů odsoudil. O několik dní později se zúčastnil veřejného pracovního zasedání MNV, konaného za účasti funkcionářů pracovníků ONV, včetně předsedy ONV a poslance Národního schromáždění Latena. I zde vystoupil a velmi urážlivým způsobem napadal politické i veřejné funkcionáře, pracovníky a tak dále a tak Vy, dále, vykřikoval, že je schopen utvořit druhou komunistickou stranu a že lidem ukáže, jak se dělá obrodní proces. No, když si tenhle ten záznam zastavíte, můžete si počíst. Na, to je tak na dokreslení k panu Karločákovi alias Klumskému pojďme na závěr. A můžu říct, že to je jeden z nejsložitějších spisů. Já jsem měl strašný problém se v něm vyznat, který k tomu Karlčákovi jsou. Jsou tedy fotografie zatčení v roce 43 a zatčení v roce 70. Jiří Kadlčák z Chlumu tedy nejprve kradl u Bati, za což byl sedmkrát soudně trestán československými soudy. Za války kradl dál, za což byl trestán, respektive obviněn kriminál policaj. Za války se oženil s ženou Erikou, rozenou Pólovou, a měl dvě děti. Na konci války pod falešným jménem okrádal vdovy a sliboval jim manželství za osvobození byl lehce zraněn jako kolem doucí, což tedy mimo jiné potvrzuje, že to těžké zranění z května by asi v červnu nerozchodil, protože v červnu 45 založil partizánskou skupinu Rudá Morava. Když mu hrozilo obvinění z bigamie a ze sňatkových podvodů, tak se dožadoval potvrzení, že jeho žena a děti zemřeli v Buchenwaldu. Když tedy e, provozoval onu partizánskou skupinu poslední minuty, respektive několika minut po 12., tak musela zasahovat armáda Sbor národní bezpečnosti. Za pomoci falešného výruční, výučního listu se zmocnil Národní zprávy mlínu v Mícmanicích, nedaleko jeho e, rodiště. Za to právě po něm šel e, vedoucí kriminálky doktor Šmuk. Po zadržení utekl z vězení a byl zapsán do mezinárodní databáze zločinců a snědkových podvodníků. V roce 1948 byl amnestován a odstěhoval se na sever Čech. V roce 1951 byl odsouzen za machinace na státním statku Rokle a kromě vězení mu byl uložen i zákaz pobytu v kraji. V roce 55 byl amnestován, do severních Čech se směl vrátit. V roce 1964 byl odsouzen za machinace na státním statku Vintířov. V roce 1967 dostal podmínku za zavinění dopravní nehody. Co bylo dál, už, už tedy víte. Já bych tady chtěl říct, chtěl bych zdůraznit, že všechno, co bylo dál řečeno o partizánech, jak jsem si teda ověřoval ve vyšetřovacím spisu z toho to je dalších 6000 stránek šest stránek vyšetřovací spis generální prokuratury z roku 68 tak všude, kde je řečeno nějaký něco o partizánech který měli zavraždit Jana Masarika, tak je až potom co se ohlásil tady Vítěslav Kadlčák s tou svojí neuvěřitelnou historkou <kly> zároveň tam ten generální prokurátor probírá že tedy je nutno prověřit tuhletu variantu a odvolává se na svědky, kteří následně v tom vyšetřovacím spise tvrdí, že, že by Masaryka zavraždil major Šram, který byl sám zastřelen uh, dalším partizánem Chodcem v květnu 1948, že je naprostý nesmysl. Takže tahle ta v úvozovkách nejsenzačnější hypotéza o smrti Jana Masaryka je s prominutím, já teda neskončil jsem se studiem kompletního spisu generální prokuratury, hledal jsem tam právě tuhle věc, tak celý si to vymyslel pan podvodník Kadlčák, odpustí pan podvodník Kadlčák. A je to škoda, jak takovýhle Hochstapler dokáže zanést mlhů do už tak stejně docela dost zamlženého případu. Tím končí má řeč, domluvil jsem Hofgl, tedy v úvodním referátu, který končím a otevírám diskuzi. Tak, zároveň tedy, než se tady rozjedou vaše, vaše, dotazy, to je tedy knížka Největší záhady zločinu, naposledy v těchto streamech, kterou takhle odkládám, kterou takhle odkládám na, do šuplíku pomyslného. Karlčákovi je tam věnována ne jedna kapitola, ale dvě protože to je prostě matroš. Zároveň, kdybych někdy, a možná by to stalo za to, zpracovával nějaký nejznámější nebo nejprohnanější podvodníky naší historii, v naší historii, tak by stál Karlčák na jednom, teda byla, měl by ten v té knižce čelnou pozici. Neříkám, že něco takového píšu, protože teda vyznat se jenom v tom spisu, co on kde v různě jako napáchal, to je, to je strašný. To je strašným životě, jsem jako nezažil nic komplikovanějšího, než teda jako tady děsivý historky Vítězslava Karlčáka. Zároveň mám tady pro vás tedy pozvánku na úterý. V úterý budeme se bavit o další obrovské záhadě, o případu Karel Novák, ale ještě už se chystá do Prahy. Těším se na vás v městské knihovně v Praze. Začínáme tuším v 7 večer a doufám, že zájem bude takový, jako byl o předcházející díly. Moc se na to těším. Pokud zároveň by někdo, nějaké velké nakladatelství u nás příští týden začalo tvrdit, že se se mnou dalo do spolupráce a že spolu budeme něco dělat, tak mu věřte. Já to zatím neoznamuju kvůli tomu, že kolegové mají právo na první, první výkop. Takže. Tolik k tomu, co mám na smrti, na, na smrti, na, na srdci, na smrti snad ještě ne, protože teda to, tohle je teda, toho je víc. Zároveň vidíte, mě napadá, není to důležité, ale pokud by mezi vámi byl, byl právník, který se pohybuje v, v prostředí Velké Británie, tak by mě potěšila e-mailová zpráva, protože bych se o takový jedný blbosti rád rád jako o něčem vyvzdělal. Co teda? Tady padá tady padá krycí jméno Kradlčák, to zní hezky. Ježíš, babiš, toho, jsem, toho sem netahíme. Gratuluji k první audioknize. Jo, jo, vlastně tahle ta knížka vyšla pre, jako audio, ano. Neslyšel jsem zatím a doufujme. Kde jste našel spis a bádal o Karlčákovi? Tak to se budu muset, to se omlouvám, tohle nedokážu odpovědět z hlavy. Ten největší, nejšílenější, nejsložitější spis byl v archivu hlavního města Prahy. To je to jeho odsouzení. Tam jsou nazbírány veškerý materiály z těch předchozích soudů. Jo, zároveň jeho vězeňský spis z toho posledního je v Národním archivu. Potom jsem si tahal nějaký věci ze svobodného slova, a dokonce i jsem našel uh, nějaký materiály ke Kadlčákovi uh, ve vojenským historickém archivu. Kdybyste se někdo chtěl začíst a totálně v tom ztratit, tak jako případ Kadlčák a jeho divoký historky, to teda skutečně stojí za to. Uh, na srdci nebo na smrti. Já jenom jestli můžu jít, jít v klidu spát. A zatím ještě jo, já bych to viděl tak. Nebyl Karočák náhodou eh, Rupert von Kračmar? Eh, no, eh, já si myslím, že eh, on byl takový, asi jako, řekněme, co se týče, a eh, teď nevím, jak bych to řekl, ale co se týče úrputnosti a ochoty lhát a ctižádosti, vosti, tak to tam byl jako skoro na vrchu. Ale pokud se týče nějaký chytrosti, v provádění těch lumpáren, tak tam bych ho zase úplně nepřeceňoval, protože si myslím, že jako poslat anonymní dopis, ve kterým se hledám, napsaný napsacím stroji v mý kanceláři, poslat ho z pošty, kde pracuju, z vesničky, kde pracuju, to teda, to teda nevím. To mi jako moc chytrý nepřipadá. Jo? Takže no ten příběh je divný, jestli po něm někdo střílel, kde je samopal, nebo toto auto provrtal vrtačkou, připadá mě jako kleptoman, dokonce kradl i příběhy druhých, pokud si to všechno sám nevymyslel. No, to je úplně jednoduchý. Ta střelba neproběhla na silnici mezi Louny a Postoloprty, ale někde v okolí obce Bítozeves a udělal si to Vítězslav Karlčák, odpustí Vítězslav Karlčák. A e, ta trajektorie těch střel úplně jednoznačně odpovídá, byla to teda ráže 7,65, a odpovídá to, stojícímu, e, odpovídá to stojícímu člověku a zároveň některé ty střely jdou tak ze spodu, že by musel nutně, kdyby se střílelo z jiného vozu, tak by si ten jiný vůz musel prostřelit taky verze, verze, svoje dveře, protože to prostě šlo hodně ze spoda. Tak, euh, neuvidíme se za, za 14 dní v Kutné na pouti. No já doufám, že ne, já to poutivou zábavu moc jako úplně nemusím. <laughs> ale, ale děkuji, zdravím do Kutné hory jak dlouho se archivuje například spis z kriminálu, těch složek musí být strašně moc. No ono tam funguje něco jako skartační řízení, skartační lhuta, po které se třídí, co se uchová, co se neuchová. A tady právě proto, že ty v, tom, v tom projednávání v roce 1969 se řešilo, co je Karlčák záč a do toho spisu byly vytaženy veškerý předcházející materiály, tak právě proto se ty materiály z toho odsouzení v roce 43, 46, 51, tak se ty materiály dostaly do tohohle spisu. Zatímco vlastně tím se vlastně zachránili, protože jiný podobně časově vzdálený věci byly skartovaný, ale tady se, tady se uchovali právě díky tomu, že šli do tohohle soudního spisu. No a tenhle ten případ byl asi tak, tak, natolik bizár, že když šlo ke skartačnímu řízení, tak se v tu chvíli v tu chvíli tak nějak jako usoudilo, že tohle stojí za to nechat. Tak, zkusím to ještě jednou. Jo, to je trošku blbý, to se omlouvám. Pane Maraši, mohu se zeptat, zda jste při studování tohoto příběhu nenarazil na jméno Jaroslav Poláček? Já mám pocit, že, že ne, ale já když studuju tyhle ty spisy, tak já se dělám výpovědi, výpisky a, a, a píšu si, kde kdo co řekl. Takže můžu zkusit udělat jednu věc. A sice, že si tady otevřu soubor Karlčák poznámky a zjistím, jestli tam nějaký Poláček vypovídal nebo nevypovídal. A buď to nevypovídal, nebo když jsem to tak procházel, tam nebylo nic zajímavého pro ten případ, takže jsem na jméno Poláček nenarazil. Tím netvrdím stoprocentně, že tam v tom spise se třeba někde nemihnulo. Co je to za SO, když se dá chytit? No, jasně. A já si šel půlku, mám jako vidli, ale přijde mi to přehnané. Jak si vysvětlujete tu střelbu? to někdo nainscenoval. No, jak si vysvětluju střelbu? Karel Čákovi šlo do úzkých a usoudil, že potřebuje přesvědčit soud, že ty dokumenty má, respektive měl, ale že mu je rusové zabavili. A tak obětoval svoje auto a odbočil k odbočil Bítozevsi, prostřílil si auto, dojel za postolo Prty a tam to poslal, tam to poslal do sněhu, do do, do do té škarpy, do, do toho odházeného sněhu, no a tvrdil, že mu ukradli taktovku s dokumentama, ale, ale nedomyslel to. Takhle, to. Takhle to podle mě jednoduše je, no, chtěl se zachránit před odsouzením, což se mu teda udělal to teda dost blbě, a zároveň zanesl, zanesl mínění naprostým nesmyslem. Kristýna, donate a, a děkuju za něj, tak jsem to konečně stihla váš kanál sledují pravidelně, nikdy nestihnu livestream, tak aspoň takto podpora tvořte dál. Děkuji, Kristýno, budu hodlám, hodlám, tvořit dál, hodlám, hodlám se šťourat i v dalších věcech. Na jednu stranu si říkám, mám trošku strach, nemám vymyšlený víc než jeden stream, livestream dopředu, na druhou stranu jsem dneska koukal na materiály, který mám k prostudování, jenom zatím sfocený, a je toho nějakých 120 GB, takže by se to nějak, nějak dalo. Uh, on měl z těch lží nějaký prospěch, nebo je to jen chronický lhář? No, on trpěl evidentně velmi vysokým sebevědomím, to na jedné straně. Na druhé straně měl pocit nedos, nedoceněnosti své vlastní výjimečnosti. No a zároveň dá se říct, že. Uh, z těch počátečních krádeží u Bati samozřejmě měl prospěch, zároveň měl prospěch nebo nestih realizovat, když ukradl ty psací stroje. Dost dobře si žil po válce jako vedoucí partizánské skupiny Rudá Morava, protože tam zabavili skutečně hodně materiálu. Nechával se vyživovat smutnýma vdovama od roku 43 do roku 45. No a potom různě dělal takový ty agronomie a správce a tam si tak nějak jako přikrádal, no. A v roce 68 mu přišlo, že by mohl asi nějak se dočkat nějaký slávy a v tu chvíli mu asi nic nebránilo a chtěl, možná měl s tím čepičkou nějaký nevyřízený účty. No a udělal to trochu blbě. No. Jaroslav Poláček byl první velitel STB v Brně v roce 45 velice zajímavá postava. Tak vidíte, tak to se omlouvám, to jsem, tohle mě minulo, o tom úplně netuším. A mimochodem, hledal jsem něco úplně jiného a možná z toho taky bude stream. A zjistil jsem, že tady mluvíme o tom Brnu, takže v Brně se zcela vážně uvažovalo o tom, že by tam byla postavena ne jaderná elektrárna, ale jaderná teplárna. Což je pozoruhodné. Nestihl jsem to prostudovat. Zůstalo samozřejmě jenom u úmyslu, ale přišlo mi to zajímavé. Pardon. Detail Rusové by měli ráži 7,62, ne 7,65, tu používala SNB a Československá lidová armáda. No, v tomhle, já nejsem, v tomhle já nejsem dostatečně vzdělán, jenom mi lajcky přijde trošku divný, že když nemáte ani projektily, ani nábojnice, že byste z té děury, kterou to udělalo, dokázali rozlišit, jestli to byla ráže 7,62 nebo 7,65. Skutečně tři setiny milimetrů mi v rámci rozklebené kapotáže dveří přijdou jako naprosto zanedbatelný. Takže bych ten údaj, že šlo o ráži 7,65, Řekněme, ve stanovování těch ráží považoval spíš jako řekněme za, za a, takový spíš orientační, no. Dnes pozdě hezký večer přeji, o to, to je tak, jak by tady uvedl jeden z moderátorů trošku s křížkem po funuse, a, kde se Karočák narodil a vystudoval něco, No, vzhledem k tomu, že si musel sfalšovat i výuční list, tak předpokládám, že neměl víc než základní vzdělání. Kde se narodil? No, narodil se v chlumu. právě na kromě Nevím, kolik je tam chlumů, ale myslím, že tam chlumů není moc. Myslím, že jsem to i věděl. Balistické je přesná na, na čelníku. Jo, no, já věřím tomu, že to je, že to je jako možný, že někdo kouknul a viděl, jako nespochybnuju odbornost nikoho, to, to rozhodně ne. Takže ty ráže jsou smluvní, není to přesný rozměr. No vidíte, a, a teď se v tom doktůrku vyznejte. Teď tady můžete vést odbornou debatu o balistice a já vám k ní dokážu říct predlais tak maximálně. No. E, proč se ho Čepička nezbavil? No, já si myslím, že si čepička ani že že ani Čepi, já Mám pocit, že dokonce čepička vypověděl, že žádného karlčáka ani neznal. Jo. Takže je možný, že mohl mít Karlčák pivku na Čepičku, ale Čepička, že si ho vůbec nevybavil. Mohlo v tom být zase nějaké neuznání, nějakých zásluh, který jako kolemdoucí si nárokoval při osvobození kromě říže, no, což tak jako u některých kolemdoucích může se objevit. A možná mu tehdejší předseda MNV Čepička nevyhověl a Kadlčák se prostě po 23 letech rozhodl, že Mu to, že, že mu to oplatí, no, že ho za to potrestá. Já samozřejmě, jako pochopit takovýhle mašíbly, to je těžká věc, kterou asi jako nikdy nezvládnu. To bych se musel stát jedním z nich, což neplánuju a skutečně asi vám úplně neumím sloužit v tomhle. Uh, kdy pak pán zemřel, podařilo se najít ty jeho potomky. Já jsem jeho potomky nehledal, možná bych se mohl, vyrazi, vy, vy, mohl bych si vyrazit do Radunic při nějaké vhodné příležitosti a zkusit se tam poptat, ale uh, no, Nemám tuto informaci. Musím říct, že ta, ten jeho poslední kázeňský záznam o tom, jak kradl ty knížky, vystřihoval razítka v knihovny knihovně a opatřovaly vlastními, tak to mně přišlo jako dostatečný vrchol tohoto příběhu. Stejně stej, tak ten, ten posudek, což teda jako je top, jak jsem slyšel ve Francii, jo, tak jo, jsem se, jo, říkal jsem si, že už se mohl zeptat, jestli náhodou o to ještě někdo pamatuje, protože tohle musela být slušná postava, ale ono přece jenom, už je to taky nějakých 60 let, tak jako úplně nevím. Aha. Zuzana Jehličková, děkuji za donate, děkuji za mou práci, jen tak dále. No, tak uvidíme. Víme něco o té skupině Rudá Morava nebo další vejmysl? No ne, jako za Rudou Moravu on byl jako, dá se říct, popotahován. Ve spisu se dokonce našlo nějaký potvrzení, jako takový pětištěný diplom jako potvrzení o účasti v odboji ve skupině parti, partizánů Rudá Morava, který sám vystavil Vítězslav Kadlčák. Víc tam toho jako nebylo, ale ty dokumenty, které vlastně popisují jeho činnost poválečnou, tak jako skupina Rudá Morava, proti, protifašistická partizánská skupina, která vznikla měsíc po válce, tak o její existenci není důvod pochybovat. To musel být samozřejmě skutečně padný důvod, proč vyrazil na, na ten, nevím, jestli to byl Bruntál nebo Šumperk, myslím, že Bruntál, tak, že byli dostatečným důvodem k tomu, aby skutečně se do toho dal eh, skutečný příběh Buchenwald eh, h, Rudá Morava Bruntál, ano, Bruntál to byl. Tak, eh, dále tehdy byly registry sňatkových podvodníků, to koukám. No vidíte, byly dokonce mezinárodní registry sňatkových podvodníků. To, kdyby nějaký týpek chtěl jako změnit rybníček, tak aby se o něj e, to, jako aby se o něj vědělo, že jo. Tak, mm hm. 762 to krev v vojenském náboji projde několika auty zároveň, jak máslem. Tady stačilo jedno. E, Možná, kdyby udělali, kdyby udělali tehdy nějakou pořádnou šťáru u Býtozefsi, možná by se to na to přišlo. Já dále koukal jsem, že na Facebooku bylo něco na zkoumání na objektu Richard, kdy bude stream. Stream nebude, bude reportáž, protože po několika prodleních a odkladech bylo mávnuto, že můžeme, že je možné publikovat jeden náš výzkum. A můžu vám rovnou říct, ano, na Facebooku jsem, jsem vypublikoval, já bych to neměl říct, publikoval, na Facebooku jsem publikoval pár, pár snímků z této dříve proběhnuvší akce, a hned se tam zase objevil uh, Richardo Lok, který um, o mě napsal, že po mém posledním zkoumání v Richardu tam po mně zůstaly díry a které byly nebezpečné. Tak, tak jsem se trošičku rozohnil a uh, označil jsem dotyčného nepěkným výrazem, a protože já jsem po sobě v Richardu nikdy nic nezanechal, a ona akce která se odehrála, byla nejenom bez mého přičinění, ale i bez mé účasti. Tak jsem se trošičku tak jsem se trošičku rozohnil, no, tak je na Facebooku, je tak jako pro vět ráno. No. Náčelníku neukázal se vám nový donate 129 od Zuzany Jehličkové. Já tady jeden donate s děkováním od Zuzany Jehličkové vidím. Děkuji za něj, jsou-li tu dva, děkuji dvojnásobně. Uh, už se moc těším na novinky z Richarda já zmutovaný. já jsem tu reportáž konečně dokončil a, a myslím, že přijde zase něco nového zase jsme trošičku posunuli poznání respektive Tomáš Rodbauer posunul poznání Tomáš Rodbauer do toho šel Laco mu pomohl a já u toho intenzivně čuměl a, a snímal. Takže, co jsem vyčuměl, uvidíte, uvidíte ve čtvrtek. No, ještě chvilku tady zjistím, jestli náhodou ještě nepadne nějaký dotaz, jestli jsem dneska pálil Moranu. Moranu jsem dneska nepálil, ale uvědomil jsem si, jak blízko je závod. Na kterých jsem se neprozřetelně zapsal, tak jsem se byl dneska protáhnout a zjistil jsem, že teda velký, špatný. No, tak nějak po zimě a po všech těch e, rekonvalescencích, že bych na sobě měl začít trošku pracovat, no, což teda se mi stejně moc nechce. Tak, e, kolik je, vás je tady víc než 1300, jak vidím, což mě těší a. Zároveň tady, zároveň tady je. A ještě to nějak YouTube to tady trošku jako poťamťal, co se týče tady toho sledovacího softwaru, tady toho rozhraní. Takže byly tady dva údaje o počtu souběžných diváků, které se navzájem lišily tak teď byl jeden zrušen a byl zrušen ten, který uh, byl jakože rychlejší, aktuálnější. Tak, uh, na to video, když jste rozhodně se těším. Ne, to nebylo video, to byla odpověď a uh, teď se mi tam nějak už nenašel odpoledne, možná byla nahlášená a smazána. Každopádně o tom, je, že dotyčný je lhář a nebo debil, si, na tom si trvám. No. Uh a jaký je názor potom všem, kdo to byl. Jestli myslíte, jestli myslíte, na smrt Jana Masaryka, tak bych v 90% přisvědčil domnění Václavy Jandečkové, že stopa vede směr Bidžovský a Heidrich a zároveň těch 10% tam nechávám kvůli tomu, že jsem si ten případ ještě nenastudoval dostatečně, pouze selektivně. Je tu víc lidí než Uče Klauda a Herdyna. Tak to se omlouvám v tomhle. Já se neumím srovnávat další streamující nemám čas sledovat a většinou mi ani neříká nic jejich existence. V tomto jsem, jsem zde v tomto ohledu hotentotem, abych pravdu řekl. Tak. Ještě, ještě tomu tedy dám pár příležitostí, protože případ byl, řekněme, poněkud obsáhlejší a já jsem se zase zakecal, protože teda jsem to nechtěl zjednodušovat a zas až tak moc. A kdybych šel do detailu, tak se v tom zase strašlivě ztratím, protože teda, no, to stálo za to. Byl jsem na mořině, procházku okolo Lomu a Lomu Amerika jsem našel nádherné místo, odkud je vidět na Karlštejn a z dálky jsem viděl louku, kde jste dělal záběr. E, jo, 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 ta louka, no, to je louka u křížku, no, to je, to je tady kousíček. Takže... E, tady je hezky. Já jsem byl včera na Velké Americe a zase jsme dráždili jsme Hagena, takže můžu doporučit, procházky jsou zdravé. Každý rozumný sledující ví, že náčelník po sobě nebezpečné díry nenechá. Ten koment byl vážně mimo, tak ať si klidně i reakci smažou, všichni víme, co a jak, že. Víte, já bych tady chtěl říct, že já nestojím o připisování nejenom cizích prohřešků, ale především cizích zásluh. A to, že se, to, že se Tomáš dostal do levé části, tomu strašně přeju. A kdybych byl býval, měl možnost se tam podívat taky, tak mě samozřejmě zvědavost nedá. A úplně, úplně teda, jako když mi pak někdo napíše takovouhle ptákovinu, tak to, když mě, někdo, když mě někdo osočí z něčeho, to se pak třeba nemůže divit. I já se umím tak nějak m, trošičku... M, no, m, moje žena mi vám to vypověděla, že mě prvních několik měsíců mě měla zaklidě se a už, už, už mě nemá. Můžu se zeptat, plánujete po konci války na Ukrajině zase cestu do Černobylu? Rozhodně ano. Rozhodně ano, už jsem to tady několikrát zmiňoval a znovu to potvrzuju, protože si rozhodně nenechám ujít památníky ruské vojenské geniality, jako je Palpost na samotném sarkofágu čtvrtého bloku, kde si mysleli, že po nich nikdo bude střílet a zároveň e, zákopy v rezavém lese to teda bude asi jenom rychlá prohlídka ale to skutečně no a pak samozřejmě rozebírají dál ten čtvrtý blok dá se dostat dál, než se dalo dostat v tom roce 2019, kdy jsem tam byl no, takže e, rozhodně ano nějaký novinky o lomu na Americe stream, stream novinky na Amerikách už úplně ne, ale ale něco bude takže, dámy a pánové, snad jsem nahradil, co jsem si prokecal, že jste měli možnost se podívat a podílet i tady na tom, co se tady probíralo. Přeji vám tedy ještě jednou hezký večer. Těším se na ty, kdo v úterý přijdou pro brat Karla Nováka a pozor, na našem setkání o Karlu Novákovi pokud nesl, že technika promluví i samotný Karel Novák. To tady, myslím, nevím, jestli to tady bylo, ale dáme, dáme mu slovo. Dáme mu slovo, přestože je po smrti promluví. Takže těšte se v úterý, kdo to nezvládne, tak aspoň tady při premiéře ze záznamu. To bude o, to bude první, první úterek následujícího měsíce, takže první dubnové úterý. Takže v, v našem setkání se tedy budu těšit a zároveň očekávejte některé zajímavé novinky. Nebudu prozrazovat, prozradím, až prozradí někdo jiný. Nebuďme píce, mějte se pěkně a těším se zase někdy příště při nějaké další příležitosti. Dobrou noc!